As a central bank, we have the ability to create money. Do you know what a central bank digital currency is? It's through what we call programmability. The central bank will have absolute control. I have pushed that project. Peníze jsou jedním z největších objevů lidstva. Je to způsob, jak lidé se vlastně jsou schopni naučit žít harmonicky, bezkonfliktně, vedle sebe a vzájemně si pomáhat. Peníze umožňují to, aby vznikl tržní řád, aby lidé zjistili, co ostatní umí, jak s nimi vzájemně spolupracovat. Peníze dají vzniknout cenám a ceny nám poté říkají spoustu informací, které bychom se jinak nedozvěděli. O tom, co na jedné straně je k dispozici a na druhé straně, jak moc, co lidé chtějí. A máme-li špatné peníze, no tak mohou vznikat konflikty větší, než si vůbec umíme představit. Co se stalo s penězi? Dnešní peníze, kterým říkáme fiat peníze, státní peníze, ty nejsou na nic vzácného navázány. To znamená, historicky jsme měli jako peníze zlato a stříbro a to dost limitovalo, kolik peněz vlastně se může pouštět do oběhu. Od, řekněme, roku 1971 nemáme žádnou provázanost těch státních měn, těch fiat peněz s něčím vzácným, se zlatem, stříbrem, s čímkoliv vzácnějším. A je proto možné vlastně tvořit peníze z ničeho, takzvaně tisknout peníze. As a central bank, we have the ability to create money digitally, and we do that by buying treasury bills or bonds. Digitalizace peněz nás trošku odvádí od jednak zdravých peněz, protože jednou z nejdůležitějších vlastností peněz bylo to, že jejich množství se časem neměnilo a tím pádem oni mohli sehrávat jistou stabilizující funkci v tom systému tržních vztahů. A moderní bankovní systémy mají bohužel tu vlastnost, že množství peněz v nich bobtná a to sebou přináší spoustu problémů, spoustu i hospodářských katastrof. A to je něco, o čem by lidé měli vědět, protože peníze jsou příliš důležité na to, aby o nich lidé nic nevěděli a tak nějak si mysleli, že budou fungovat sami. Nebudou. A rough week for the banking industry. The collapse of Silicon Valley Bank. The second biggest bank collapse in US history. By the end of 2022, it had $175 billion in total deposits. And here is the anatomy of the bank run, right? That SVB was a textbook case of mismanagement. When Silicon Valley Bank collapsed last week, it set off a domino effect across the banking industry. Signature Bank failed too. CBDC, to je zkrátka, která popisuje snahu centrálních bank digitalizovat svoje fiat měny. Ale lidi často dělají chybu a myslí si, že měny spolu soutěží ve své digitální formě, což není pravda. Ty měny soutěží v úplně něčem jiným. Soutěží ve své monetární politice, v její stabilitě, v důvěru v tu monetární politiku a v jistotu, že nikdo nemůže vytisknout miliardu těch jednotek. Jo. Zatím teda ty výsledky nejsou žádný zvláštní, protože v Nigérii to nikoho nezajímá, už to funguje 2 roky a prakticky nikdo to nepoužívá, dokonce uvažovali, že to zastaví. V Číně se to používá způsobem, kterého jsme se nejvíc báli, k potlačování svobod, k omezování přístupu k penězům a tam vám můžou říct, v kterém regionu peníze smíte utratit, v jakém čase je můžete utratit, nebo vám můžou říct, teďka tam experimentuju s tím, že budou mít expirační hodnotu, když potřebuje, abyste utráceli víc, takže to musíte utratit nějakou část svých peněz do Vánoc. Takže používají to přesně tím způsobem, kterého jsme se báli. Well, Russia was one of the first countries to begin this process, announced that it was going to develop the digital ruble in October of 2020. Pilot stage was supposed to begin actually next year, in 2024, but they decided to accelerate its introduction. You know, the Bank of Russia has been trying to dispel these so-called myths. The digital ruble is programmable, it is traceable. We would never use the digital ruble to limit what you can buy. There's a term for this, it's called coloring them, which means like sort of marking them for specific purposes. Earlier this month in September, I think one of the deputy heads of the Bank of Russia came out and said, yeah, we're going to explore the idea of marking digital rubles later on its implementation. So you already have them.
You know, you already have them backpedaling on this promise. Well, like every country on the planet, Japan, yes, is pursuing a central bank digital currency. And in Japan, the Bank of Japan has just wrapped up a 2-year-long proof of concept study that they did to study the feasibility of a digital yen. And they announced earlier this year that they are now launching into a pilot program that is seeking to further experiment with the infrastructure for a digital yen, as well as start to bring on the different banks and other intermediaries that would be needed for such a system. And there's no set time frame for when or how long this pilot program will last, but it does make Japan one of the largest economies on the planet that is now actively involved in a pilot program of CBDCs. This is a universe that, as you said, 90% of countries are exploring. The key difference with the CBDC is that central bank will have absolute control. You know my views on CBDCs, and you know that I have pushed that project. Fabio Panetta is working hard on that together with members in the entire euro system. We are now at the advent of many countries actually deploying central bank digital currencies. And we think as digital rights activists that they will have a huge impact on our daily lives and might also really be bad for our privacy. We have 131 countries that currently have projects in this area. Some have already launched, others are in the pilot phase, and 33 countries are in development stage. Can a CBDC euro technology be programmable? In theory, it could be. The digital euro, as the proposal stands currently, does not have that feature. So this technology is open source. All people can see this. How does it work? Sadly, not. We would wish that there is a stronger open source element to this technology. Right now, it's all cards quite close to the chest. So it's central banks controlling the infrastructure and the technology and also the software that runs on the end user side. Podle mého názoru největší riziko je ztráta soukromí. Zejména v těch nedemokratických státech jsou ty centrální banky pod kontrolou vlád. Ty údaje, které budou mít o těch držitelích tady těch digitálních měn, tak v zásadě můžou sdílet se státem a pravděpodobně budou sdílet se státem. A tady bych řekl ještě jako jednu zajímavou věc. Třeba dneska už Čína nasadila a velmi intenzivně experimentuje s takzvaným sociálním ratingem. Za přestupky, neplacení úvěru, tak naskakou černé puntíky, no, nebo prostě negativní informace, které se promítají do nějakého ratingu. A snižují nějaký rating a vlastně zhoršují vám situaci v té společnosti a hůř se vám tam funguje. Naopak, když si plníte všechny své povinnosti, nepletete se do politiky v Číně a pracujete a spoříte si na důchod a prostě spořádaně bydlíte a nerušíte sousedy, tak máte vynikající sociální rating a díky tomu třeba můžete dostat bance nižší úrokovou sazbu. Ty CBDC peníze jsou určitým rizikem, protože vlastně stát získá ještě větší kontrolu nad našimi životy. Pokud by vznikaly CBDC peníze, tak zaprvé zanikne hotovost, protože by centrální banka řekla, když teďka vytvářím peníze elektronicky pro vás, lidičky do vašich kapec, nemusím už tedy vytvářet tu drahou hotovost. Ten stávající model má jednu výhodu a to se jmenuje bankovní tajemství a s ní úzce související konkurence mezi těmi komerčními bankami. Zároveň není úplně v zájmu banky A říkat bance B příliš mnoho informací o jejich klientech a o těch transakcích, protože to můžou být obchodně zajímavé informace, které si ideálně chce nechat pro sebe. Takže to jsou dva aspekty stávajících digitálních peněz, kterých si myslím, že my jako klienti, jako ti uživatelé systému, z kterých benefitujeme. Je riziko, že zásah do těchto hodnot nebo do těchto ochranných mechanismů v praxi bude větší nebo dokonce i výrazně větší v případě implementace nebo i přechodu asi CBDC. A digitalizace peněz to směřuje pravděpodobně k tomu, aby prostě centrální banky měly nástroje na to, jak v
tom novém věku digitalizace peněz nestratit tu svoji moc na, a ten svůj vliv nad tvorbou měny a nad popřípadě nějakým způsobem redistribucí té digitální měny ve společnosti tak, aby mohly vyhlazovat ekonomický cyklus, stimulovat sektorovou poptávku, aby dokázali nějakým způsobem ten stávající ekonomický systém, který lepí, udržet pohromadě a nevzdali se toho nejdůležitějšího, co potřebují, kdo ovládá peníze, ovládá prostě společnost, ale to fiat měna bude jí libovolné množství. Ta rizika, která ty státní peníze představují pro dlouhodobou ekonomickou udržitelnost, tady prostě budou dál s námi. A když tedy hovoříme na jedné straně o digitalizaci v tom smyslu, že nepoužíváme hotovost, ale používáme nějakou náhražku hotovosti, ale nedochází při tom zmnožování množství peněz, pak je to jenom technologická inovace, která je ve své podstatě pozitivní. Ale v okamžiku, kdy my skrze tu digitalizaci peněz ztrácíme kontrolu nad množstvím peněz v oběhu, tak mohou nastat ty problémy, o kterých jsem mluvil, které jsem naznačil, že mohou způsobit ohromné katastrofy a rozložit ten tržní systém. Imagine using an EU-wide app to pay your bills, check in at an airport, rent a car, or upload a medical file. It is a great anti-corruption tool and a great tool to ensure that democracy delivers. Then we really create this sort of like Orwellian dystopia. So it can be e-commerce, it can be something like a COVID passport, these kind of things. Today we have made a huge step for the digital future, not only in the EU, but also around the world. Und aus diesem Grund wird die Kommission demnächst eine sichere europäische digitale Identität vorschlagen.